Ahoj lidi. Ahoj lidi, já jsem TNT Master. Já Skalna. Momentálně mě možná ve videu nemůžete vidět, protože prozkoumávám jeskyni. A my se tam za ním půjdeme podívat. Teď ani nevíš, jakou chodbou jdu. Ty tam máš několik chodeb? No, tam jsou nejmín 3. A to právě akční fight se skeletonem, škoda, že to nemůžete vidět. A já se vracím. Píp! Já jdu a najednou mi před nosem vybuchne creeper. Jako fakt? Jo, jak... Hele, dívejte na to. Já teda jdu. Nazdar. Ahoj. A tě zmlátím. Za mnou tudy. Ahoj. Za mnou tudy, jo. Já ti jdu upravit na ten barák. Já možná budu builder na tady tom serveru s takovým jsem game mod. A možná budu builder a tam už tady možná bude admin. Tak to je dobrý. Tak, já teda jdu zdál prozkoumávat. Že jo? Že budeš admin. A provádím další akční fight se skeletonem. Hele, já tady budu builder. Já se mám. Jo, chtěli bychom vám pozvat, tak asi pro tady díl to bude všechno, tak čau. Co? Ne, ještě táhle toč. Tak ahoj.